den, vítejte v televizním světě motorů. 25. ročníkem příbramské rally se letošní mistrovství republiky v automobilových soutěžích opět o krůček přiblížilo svému závěru. Proč ne finiši nebo vrcholu? Tím nejspíš byla zlínská Barum Rally, kde se rozhodlo o titulu absolutních mistrů ve prospěch posádky Pech a Uhel. Mnozí z vášnivých rallyových fanoušků jen těžce nesli neúčast staronového mistra i jeho největšího domácího soupeře Kresty v okolí Příbramy a považují to téměř za vlastizradu. I ty nejlepší posádky si však svých příznivců váží a rády by se předvedly, ale byla by to trochu drahá show. Víkendová soutěž měla přes 230 km rychlostních testů a z obvykle dobře informovaných zdrojů lze odhadnout, že když znásobíte toto číslo přibližně 10 000 korun na kilometr provozu špičkového VRCčka, máte náklady na takovou rally. Asi se vám poněkud protočily panenky. Inu, chtěli jsme do Evropy, tak tam jsme a musíme si zvykat, že euro za 30 korun někdy vytváří příšerná čísla. Na druhé straně za v podstatě stejné peníze se dá jet o třetí místo v Evropě na rally Antip. To je případ Pecha. Nebo se dá bojovat o tovární angažmá na velských RZ-ách poslední soutěže letošního světového šampionátu. To zase platí pro Krestu. Tak jim snad tu absenci v Příbramě odpustíme a naopak popřejeme hodně štěstí v těžkých bojích o místo na evropském či dokonce světovém slunci. Vrcholem mistrovství republiky... Akrobatický kousek, který předvedli Trňany a Pritzl se svou Octavií VRC, patřil k mnoha zajímavým momentům na trati 25. ročníku rally Příbram. Když v roce 1979 začínala, vyhrál tady Milan Dolák se svým bratrem Lubošem. Soutěžácká Příbram pak dala našemu motoristickému sportu i Blahnu, Trinera, otce a syna Bergerovi, Petáka a řadu dalších úspěšných závodníků. V kalendáři mistrovství má tato rally pevnou pozici, třeba že zažila léta slavná i dost mizerná. Letošní soutěž určitě patřila k tomu lepšímu historii. Pořadatelé se snaží vymýšlet nové tratě rychlostních zkoušek, aby alespoň trochu zpomalili zdejší rychlé, ale dost kluzké asfalty. Tentokrát jim přálo i pěkné počasí, protože když tady na podzim zaprší a přidá se k tomu spadané listí, jsou příbramské RZ-ty skutečně dost rizikové. Problém spočívá i v tom, že rozsáhlý vojenský prostor omezuje spojení mezi Příbramí a Hořovicemi, což jsou vlastně dvě centra soutěže, jen na jednu jedinou komunikaci a ta už v minulosti zažila pořádné zácpy. Tentokrát lidé kolem Antonína Bergera a Pavla Schovánka mysleli především na svůj kraj a postavili rally tak, že víceméně znemožnili divákům příliš masové přesuny a závodníky hnali tak trochu okolo po vzdálenějších místních komunikacích. To přidalo soutěži na přejezdových kilometrech, ale výrazně to pomohlo k hladkému průběhu rally. Módním slovem kontroverzní lze označit noční testy. Za tmy se u nás jezdí vlastně jen na Valašsku, po okolí Příbramy a na Horácku. Mnozí jezdci to nemají rádi a také odpovídající světelné rampy přijdou do peněz. Ale na druhé straně noční RZ-ty k soutěžím patří. A když se na jaře a na podzim brzy smráká, tak proč ne? Rally je přece o závodnické všestrannosti. Ochuzená byla i startovní listina. O Václavu Pechovi a Romanu Krestovi už byla řeč. Chyběli však mnozí další ze špičky jednotlivých divizí a tříd. Na konci sezony je prostě do kapsy čím dál tím hlouběji a pokud některá z posádek bezpodmínečně nepotřebuje body a nemá povinný start ve své sponzorské smlouvě, tak musí účast tak dlouhé a náročné rally, jako je ta příbramská, velmi zvažovat. Výsledkem bylo v uvozovkách jen 85 vozů na startovní rampě. V sobotu pořadatelé připravili 10 rychlostních testů, postavených velice účelným způsobem. Nejprve se závodilo dvakrát na dvou úsecích. Za necelých 5 hodin byly první 4 zkoušky odjety a místní obyvatelé i chalupáři přestali být motoristy omezováni. Pak se podobným způsobem závodilo 3x na dvou úsecích od soumraku až do pozdního večera. A právě ty noční zkoušky rozhodly o nezvykle velkých časových odstupech mezi předními závodníky. O první místo podle očekávání bojovali Kopecký se Schovánkem a tovární Škodou Octavia VRC. Při neúčasti Pecha také převzali první pozici ve startovním poli. Vyhráli i první rychlostní zkoušku. To se však pranic nelíbilo novopečenému sprinterskému mistrovi Štěpánu Vojtěchovi, který spolu s Ernstem a Peugeotem 206 VRC kontroval hned na druhé RZ-tě a převzal, byť jen s nepatrným náskokem, prvenství.
Pak však trefil Zítku a toho samozřejmě zpomalil. Jenže po čtvrtém testu byl přesto o 6,3 vteřiny před Kopeckým. Na jeho Octavii VRC Evo 3 se objevila nepříjemná závada, ale nakonec to byl jen tak nepatrný handicap, že si na něj v cíli soutěže Honza skoro nemohl vzpomenout. A pravda, dostali jsme nějakým kamenem ze spoda na matku na spojovací tyči, kterou se řizuje zbíhavost, a to se povolila a následně se tyč vyšroubovala, takže nám trošku kolo změnilo zbíhavost, ale to byl jako i menší problém. Byly v tu chvíli obavy o prvenství, prohrávali jste o 6 vteřin. Tak v tu chvíli asi ne, protože závod byl ještě hodně dlouhý a jelo se v noci a já si myslím, že v noci taky trošku se rozhodlo, protože Štěpán tam udělal nějakou nebo jednu zásadní chybu a ztratil 15 vteřin a ztratil na nás kontakt. On Jan Kopecký vlastně ani neměl důvod se problémem s levým zadním kolem příliš zabývat. Mechanici dali všechno včas a dokonale do pořádku a před oběma jezdci byla ta noční část soutěže. Ve tmě to přijde Kopeckému lépe. Možná k tomu přispěly i poznámky před jezdce Miloše Hůlky, který ještě před startem do rozhodující části rally pečlivě zkonzultoval s Filipem Schovánkem rozpis. Posádka týmu Škoda Matador potom postupně získávala na svého, v té době už vlastně jediného vážného soupeře a v cíli etapy odevzdala svou Octavii s náskokem 1,40,8 vteřin. Pro úplnost je třeba dodat, že Štěpán Vojtěch měl ještě několik dalších drobných zdržení a to jej přimělo za tmy poněkud ubrat na závodnickém nasazení. Jinou sprinty se jezdí opravdu jen za dne a pokud se nemýlím, tak mladší z Vojtěchů je část soutěže po tmě zatím pouze na Valašce. Třetí po první etapě byl znalec zdejších tratí Emil Triner, kterého tentokrát poslouchal jeho Seat Cordova velice dobře, a tak si spolu s Horňáčkem výjimečně neměli na co stěžovat. Emil trochu ubral na razanci a tedy atraktivitě svých průjezdů, čímž popudil milovníky jeho obvyklého stylu, ale v domácím prostředí šlo především o výsledek. A tím byla takřka neuvěřitelná stabilita výkonů i postavení. Celou první etapu se Triner a Horňáček nehnuli ze třetí pozice a vyšperkovali si program vítězstvím v osmé rychlostní zkoušce, vlastně první, která se jela skutečně za tmy. Čtvrtí dojeli do cíle etapy Tomáš Vojtěch a Štěpán Palivec s druhým z libereckých Peugeotů 206 VRC. Ale časový odstup od lídrů soutěže už byl obrovský, konkrétně 3 minuty 23,7 vteřin. Proč? Zlobila převodovka, ve které chyběla trojka a časová ztráta narostla i po defektu. Kde se tedy vlastně Tomáš vzal na té pěkné čtvrté pozici? Přispěli k tomu i problémy konkurence a že jich bylo požehnaní. Trojan, kterého tentokrát navigoval Michal Sláma, začal z pátého místa, pak na jeho Octavii začaly zlobit brzdy a s tím souvisel pokles na šestou pozici. V době, kdy jeho sestra Katka poškodila poloosu svého Renaultu Clio a musela odstoupit, se Karel vrátil na čtvrté místo, ale neustálé technické potíže jej donutily jet opatrněji a zařadit se o 5 vteřin za Tomáše Vojtěcha. Pestrý program měli Karel Trněný a Václav Pricl z další Octavii OMV Rally Team. Začali z dobré čtvrté příčky průběžného pořadí, ale do prvního servisu už dojeli jako pátí s poškozenou poloosou. Pak ještě poklesli na šesté místo a měli co dohánět. Za soumraku drželi s konkurencí krok a Karel Trněný, který prý jezdí noční zkoušky rád, se chystal útočit na lépe bodovanou pozici. Jenže to už se chystala osmá RZ a v jejím itineráři byl diváky oblíbený retarder na návsi ve Smolotele. Trněný tady příliš brzy otočil svou Octavii, strefil se do traktorové pneumatiky a už to byl kotrmelec, který jste viděli v úvodu našeho pořadu. Za pozornost stojí i do červena rozpálené výfukové potrubí, které za normálních okolností nikdo z nás vidět nemůže. Ale Trněný neváhal, zkontroloval budíky na palubní desce a jel dál. Stálo ho to necelých 20 vteřin. Poslední vůz specifikace VRC řídili Staněk a Talaváň. S touto Octavií se pohybovali ve druhé desítce pořadí. V pátek večer poskočili na 10. místo, ale pak je drobná chyba odsunula na 12. pozici, kterou už přivezli až do cíle. Ale to už jsme se vlastně přesunuli do nedělní druhé etapy rally, která čítala jen 4 rychlostní testy na 2 úsecích. Ale byly hodně dlouhé, takže dali celkem 81,5 ostrého závodního kilometru.
Kopecky a Schovánek pokračovali v nasazeném tempu a protože vyhráli první tři rzety, jejich náskok neustále narůstal. Do poslední časové kontroly u místního letiště pak přilétli s náskokem 1 minuta 21,8 vteřin. Bylo to tedy jasné prvenství, ale úplně bez problémů se to přece jenom neobešlo. Tak určitě ne, teďka jsme měli problém se skříní, takže v předposledním servisu jsme museli měnit skříní, protože na tý minulý nám upadl zub na pětce, ale kluci urodili bezvadnou práci a jim moc za to děkuju. Právem vítěze bývá celkové hodnocení, jaká to byla soutěž? Tak já si myslím, že jednoznačné oživení rychlostních zkoušek, to se mi líbí, protože rád jezdím večer, ale poměrně to hodně rychlé zkoušky, chtělo by to najít trošku techničtější pasáže a jak to bude bez problémů, jinak organizace, žádný problém s divákama, nic. Otevřeli jste si po té velice smolné sezóně cestu dokonce až k bronzové medaili v mistrovství republiky. Stačí maličkost obhájit loňské prvenství na horářské rally? No, tak já si myslím, že ta maličkost nebude určitě jednoduchá, třeba se jde za měsíc, určitě tam bude jiný počasí, možná, že bude pršet a já si myslím, že soupeři teďka nás budou chtít zase pojet zpátky tam, takže bude to tam hodně těžký, ale určitě se budeme snažit. Základ pro závěrečný finish v letošní sezóně je však položen. Na cílové rampě v Příbrami si Kopecky a Schovánek vychutnali své druhé vítězství s vozem specifikace VRC a přispěli k velkému vyrovnání bodových zisků v tabulce absolutní klasifikace. Pech je jasný, ale Kresta horáckou rally nepojede, takže Trněný má zaděláno na stříbro. Další dva, ale také Trinér s 51 a Kopecký s 49 body se asi pořádně poperou o mistrovský bronz. A jak té nezvykle vyrovnané situaci došlo? Trinér pokračoval ve spolehlivém výkonu a už po první nedělní zkoušce předstihl Štěpána Vojtěcha. Ke třetímu místu v Českém Krumlově a osmému na Barum Rally tak přidal nejlepší výsledek sezóny. Místní diváci už Emilovi odpustili nedostatek razantních smyků a oslavili jeho druhou pozici na cílové rampě. Mladší z Vojtěchů znovu poněkud pochroumal karoserii svého Peugeota a dostal v časové kontrole za servisem 1 minutu a 10 vteřin penalizace za 11 minut zdržení. Pak už mohl jen v klidu dokončit rally. Hned za ním, tedy pátý, byl bratr Tomáš s Palivcem, ale náhradní převodovka nebyla ideálně naladěna, takže také volili až nezvykle klidný styl závodění. Kluci spravili teprve vítězstvím poslední rychlostní vložce. Ještě nedávno odepisovaný Trojan sice diagnostikoval bolavé diferenciály, ale neměl je jak vyléčit, takže ho auto honilo od příkopu k příkopu. Ale když se spočítali body, najednou je tady reálná šance na obhajobu loňského mistrovského bronzu. Spolehlivost se cení. To ví i Trněný, který si slíbil, že dojede do cíle, i kdyby tam měl Octavii odnést na zádech a svůj cíl splnil. Co na tom, že na Kopeckého ztratil skoro 5 minut. Důležitější jsou body a na Horácku stačí lepší standard k zisku nečekané stříbrné medaile. Ale pojďme dál. Na Barumce Poulíkovi s Novákem schořilo auto. Nicméně tým zapracoval a představil nové Mitsubishi. Zatím je však ve stavu zrodu. Nějaký ten bodík si připsal i rekonvalescent Tuček, který spolu s Tesařem testoval hlavně sám sebe. Početnou skupinu královských čtyřkolek skupiny N však postihla i řada nezdarů. Semerá s Ceplechou sice museli měnit kolo na RZ-tě a to je srazilo ze třetího místa až mimo body, ale ještě hůře dopadli třeba Vlček a Štajf, kteří havarovali, nebo Červenka, kterému vypověděl službu motor. I tak však bylo mezi 56 soutěžícími, kteří rally dokončili, 14 posádek vozů třídy N4. Na pátém místě skončili Prokop a Možný s Evo 7. Že celá naše špička jede Mitsubishi Lancer, je asi jasné. Boj o medaile je však pro ně příliš vzdálen, protože letos bodovali teprve po třetí. Liška s Jugasem doma startují sporadicky a tak jim čtvrté místo sluší. Otava a Sináč sice jedou s loňskou evolucí Lenceru, ale postupně se dostávají z pozice rychlé, leč dost nespolehlivé posádky mezi absolutní špičku. Ať se to nezdá, jsou vedle nových mistrů jedinou dvojicí, která dokončila všechny dosavadní soutěže. A tím jsem vlastně už nakousil, jak to dopadlo v souboji o mistrovský titul. Matematika hovořila jasnou řečí. Jan Dík, má startovní číslo 8, vedl nad obhájcem prvenství Arazimem o 31 bodů, takže mu stačilo slušně dojet. Arazim a Gál museli vyhrát a zároveň doufat, že Jandík s Chrasteckým nebudou bodovat. Pak by si ještě nemohlo na horácké rally hrát o první místo. Tu první podmínku Arazim splnil, i když nikoliv bez problémů.
Byly tu nějaké defekty a další drobné potíže, takže si oba rivalové v sobotu večer vyměnili pozice na prvním a druhém místě. Hned v neděli po ránu se Václav Arazim vrátil na sedmou pozici absolutně a první ve skupině. Ovšem nahradit body, o které přišel diskvalifikací na Barum Rally, to je prakticky nemožné. Jeho mladší soupeř Jandík se spolujezdcem Chrasteckým jel tak, jak velela taktika, a přes ztrátu skoro 25 vteřin na zkušenějšího litvínovského soupeře cíli slavil. Po třech letech marných útoků se konečně dočkal a vyhrál už vlastně vše, co se ve skupině N vyhrát dá. I tady je situace jasná, pokud jde o zlaté a stříbrné medaile, ale krajně nejasná v souboji o třetí pozici v letošním mistrovství republiky. A další třídy skupiny N? Křížkovi tentokrát natloukli své Hondě Civic Type R a jejich tlak na první místo Vrbeckého tak pominul. Budou mít naopak co dělat, aby obhájili alespoň druhou pozici, protože v závěru sezony se výborně rozdělili Tlusťák a Kouřil. I přes některé potíže si udrželi chladnou hlavu a třídu N do 2 litrů vyhráli. Hlavně však mají před finišem stejný počet bodů jako Křížkovi. Mezi 16 stovkami, tedy Hondami Civic VTI, pokračuje bodový dostih sedláčka za Tarabusem. Sedláček po čtvrté v řadě vyhrál, ale Tarabusovi zbývá 10 bodů k dobru. Ještě lépe jsou na tom Kundrát a Poláček ve třídě do 1400 kubíků. Ti dalším vítězstvím potvrdili dominantní postavení svého VW Polo. Formule 2 s převahou vyhráli Petáka Benešova. Po třech soutěžích plných technických problémů neměl Josef Peták pro svůj Peugeot 206 KitKar dobré slovo a už se chystal, že ta neposlušná karkulka půjde z domu. Teď aby pěkně poprosil za odpuštění. Suverénně porazil i 2 litry, a to přesto, že dlouhé rovinky jeho převodovce nesedí, a sám říkal, že byl co chvíli v omezovači otáček. Ale postup na druhé místo v tabulce skupiny vyšel, stejně jako jasné prvenství ve třídě do 1600 kubíků. Stejně jsou na tom Zedník a Pražák o třídu výše. Dvakrát odpadli a čtyřikrát vyhráli. To bohatě stačí i na konkurenční Ford Escort Maxikit malého a nováka. Ovšem i Jaromír Malý bude s letošní sezónou spokojen. Nikam totiž nespěchá a ve světě rychlostních testů se postupně zabydluje. Nicméně bude patřit těm, kterým asi konec mistrovských formulí dvě moc nesedí. Berger a Moravec dovedli úzkou Škodu Octavia na čtvrté místo ve skupině. Zkušený kozák Berger přesně ví, co může se svým nářadím dokázat, a do soubojů s Kitty se nehrne. O to pečlivěji sbírá bodíky a je hodně blízko k medaili z Formulí 2. No, zlatá to ovšem nebude. Tu si už s předstihem zajistili právě Zedník a Pražák. Mají bilanci 3 vítězství, 2 druhá místa a 2 výpadky. To je lepší procento než v minulosti a na rozloučení s Formulí 2 jim ten úspěch asi většina rallyových příznivců upřímně přeje. Vždyť i jejich Ford už musí mít v našem mistrovství inventární číslo. O jejich nadvládě ve třídě A7 už byla řeč, takže zbývají vlastně jen 14 stovky. Ty vyhráli Hodaň a Balcarová a otevřeli si tak alespoň teoretickou šanci na celkové prvenství ve své třídě. Pozorné diváky však zaujal výkonnostní vzestup vozů určených pro Fabiaka. Dosud nevýrazné pohárovky přidávají do kroku a jejich vítězové Fiala a Heidenreich už ztratili na Hodaně jen něco přes 4,5 minuty. Už nyní je však skoro jisté, že Fabii posádky Hora Pelce bude patřit bronzová příčka v hodnocení třídy A5. Zatím je to však hlavně proto, že tady startuje nejvíce koničkářů, kteří mohou závodit jen tehdy, když se na to ušetří. Takže je zde spousta absencí. Kolik absencí bude na startovní rampě v Třebíči, je zatím ve hvězdách. Ale situace po rally Příbram napovídá, že i ve finiši letošní sezóny bude o co závodit.